Tohle je sestřih těch nejlepších hlášek a momentů z našeho prvního dílu prozkoumávání. Budou tam i nějaký momenty, které v tom předešlém videu nebyly. Jo a děkujeme za sledovanost u minulého videa. Moc si toho vážíme. Jakože fakt strašně moc, hoši a holky. A zkusme udělat tohle video stejně úspěšným jako to předešlé. Dejte like, odběr a jdeme na to! To úplně bezpečně. Jako nesmí se úplně zbytečně kurva. Tam daleko. Vlak? Teda vlak. Já jsem myslel, že jsi řekl vlog, vole. Ne, vystřihne nějaký takový scénky. Když jsem se třeba splet, nebo když se ty splet, Ale já to neumím, já můžu jenom tady přestat. Tlačítko. To si jako zkrátit. GG, mám bílo. Ochu. Sorry, hoši, je to pít. Co velký? No, velký bych neřekl. Byl podle mě velký jako jezevčík. Ale jenom fakt trochu. Já nemůžu natáčet na sítě. Ne, mi to nejde. Já nevím jak. Koukej. Já mám zablokovaný světlo. Fakt? Jo, kum. To automaticky. Ale já to mám jako, že si to tady zapnu. To je báno. To je asi no, on se nás bojíme, že bojíme jeho. No, to je nekonečný koloběh. Co je tam to, vidíš to? V trávě, taková krychle. To je hlačka. Počkej. Tady to, ale. Černý. To je hovno nějaký. Nevážně, pojď podívat. Počkej, tak ty hlídku, já to natočím. To je uhlí, ne? To je plachta. Jo, aha, no GG's. Co? Hoši, sorry. Všichni jsme koupili holky. Máme se jí podívat spíš sem, anebo... Ty pí... Hoši, já jsem se lek. Boys. Kámo. Jsem se rozsedal. Holuby jedny pitom. Ten kolotoč? Starý hřiště to nikdy nesvětí dobré. Kolotoč? A hnedka tady houpačka. Kámo, tak to je třeba to nejhorší, co tady mohlo být, vole. Tady je další, kámo. Tady je nějaká, vole, márnice, kámo. Kámo, jsem tam slyšel něco v koši, ty vole. Hoši, slyšel jsem nějaký zvuk pytlíku, který se hejbal v koši. Kámo, ne, tady je hřbitov. Duple, tady je hřbitov. Já mám strašný sucho v krku. Ale jakože enormní z toho kouře. Ten smrdí jakože hůř než v Ostravě, kámo. Jsem v Ostravě ani nebyl. Vypůjdu bez záškodovku. Kámo, tam je nějaký individuum. Vidět? Ne? Já mám podle mě tady. Já nevím, vole. Ne, tudy. Tudy, vole. Ne, tudy. No. Večer. Pojď, jsem moc paranoidní. Ty se pak vyspídroval. Tak já jsem začal speedovat na potom. Počkej. Hej, vypadá jak skunk nějaký malej, ty vole. Proč? To prká. Video jsme možná viděli, hoši. Kámo. My se vždycky schováváme. Koutek bez dějáků, hochu. Boys, zdar a ozveme se příště. Sus.